Nevím, jestli to bude stručně, protože činnost toho hledačního fondu díky jeho mnoha a mnoha letité působnosti je tak rozsáhlá, že to asi stručně příliš nepůjde. Jenom na úvod, Broumovská nemocnice je součástí oblastní nemocnice Náchod. A dneska spektrum pacientů, kteří tady leží, je zhruba 80% starých pacientů, kteří díky svému zdravotnímu stavu už nemohou být doma, nemohou být zatím ani v nějakém ústavu sociální péče. To znamená, vyžadují trvalou lékařskou a ošetřovatelskou pomoc. A ten nadační fond nám pomáhá v tom smyslu, že my jim zlepšujeme to prostředí, které tady mají, které tady tyto pacienti mají. To znamená, ten nadační fond neplatí lékaře, neplatí sestry, ale pomáhá nám nakupovat pomůcky pro pacienty a vylepšovat to prostředí, které, aby se jim tady nějakým způsobem aspoň trochu líbilo. My všichni víme, že nemocnici se málo komu líbí. To je jedna jeho činnost. A druhá jeho činnost je ta, že díky zaměstnancům, které zaměstnává nadační fond, tak ty sem pravidelně docházejí a pomáhají pacientům s různými úkony, které nesouvisí přímo s tou medicínou, s tím zdravotnictvím. A zároveň se snažíme i nějakým způsobem zabavit na prostě činnost, na kterou zdravotníci nemají čas ani možnosti. A kdybych to měl shrnout jedním slovem, tak to je solidarita. V tom já vidím ten největší úkol toho nadačního fondu. Je to solidarita měst, obcí, vás jako hudebníků. Je to solidarita těch, kteří peníze mají, těch, kteří jsou ochotní přispět na nadačního fondu, aby zlepšili to prostředí pro ty, kteří už dneska nemohou.